Vína a sýry patří odedávna k sobě. O tom se mohli přesvědčit všichni, kteří přišli v sobotu 28. března do nově otevřené multifunkční haly v Hruškách. Již po 14. tam hrušečtí vinaři uspořádali přehlídku vín a sýrů, ve které se letos sešlo 484 vzorků, z toho 146 červených, 280 bílých, 3 nealkoholické a zbytek rosé. Přehlídka vín a sýrů patří k sobě už právě proto, že sýry podpoří chuť a vůni tohoto vína, které vlastně nabízíme našim účastníkům. Doufáme, že účast bude hojná, tak jako každý rok kolem 500 účastníků, kteří vlastně přijdou ochutnat tady tyto vína a sýry, které tomu nabízíme. K ochutnání ale nebyla pouze vína z Hrušek a okolí, ale také ze vzdálenějších míst. Za naše vinařství, rodinné vinařství Beneš, tady máme 10 vzorků, 3 vína červené, 7 bílých. Jako. Převážně ročník, všecko 2014. Vinaři nám rádi vzorky dají, protože ví, že je to prezentace vín s etiketou, prostě ochutnají si tady lidi celý, v podstatě celý region až po Čechy, v podstatě skoro celou Českou republiku i s Moravou. Jako. O tom, že má přehlídka stále vyšší úroveň, svědčí i rok od roku rostoucí počet druhů nabízených sýrů. Záleží na typu vína, kterému budeme tomu podávat, takže určitě možná k těm čerstvým sýrům se hodí nějaké lehčí, aromatičtější, bílá vína, ty plísňové sýry samozřejmě by snesly nějaké třeba těžší, červenější, ale každopádně vždycky se dá k tomu vybrat nějaký speciální víno. Každý kromě skleničky, poukazu na sýry a neomezené ochutnávky dostal také katalog, kam si mohl poznačit své favority. Zatím jsme jenom u bílých vín. Nejvíce nám líbila ze Chardonnay Sir Lee. To byla, mám pocit, že rok 2013 a bylo to velice příjemné víno a zatím je to náš největší favorit tady.